Tak dobrý den, jak už tady zaznělo, moje jméno je Jan Pavdinec. Jako můj předřečník taky pracuji v CZNIKu, ale tahle ta přednáška se týká spíš něčeho, o co se zajímám ve volné chvíli. A vlastně tím cílem je seznámit vás nějak s nějakýma moderníma trendama, jak se měří vlastně internetová cenzura. Takže jenom krátce k obsahu. Nejdřív si vlastně vymezíme tu oblast, protože ta cenzura na internetu je velké téma a neustále se zvětšuje. Potom bych chtěl přednést nějaké důvody, proč si myslím, že je dobré internetovou cenzuru měřit. Zmíním nějaké dřívější a současné trendy a pak si ukážeme nějakých 3-4 projekty, které se vlastně tady tímhle s tím zabývají a nakonec vám ukážu malé nasměrování, jak se třeba do takového měření zapojit. Takže vlastně o čem tahle ta přednáška bude, nebo spíš o čem nebude. Nezabývám se tady vlastně nějakou cenzurou sociálních sítí nebo instant messaging aplikací nebo vyhledávačů a podobně. A vlastně tady tahle ta oblast té cenzury není nebo nejde ani nějakým rozumným způsobem měřit v rámci těch předvedených aplikací. Existují nějaké projekty, které se tím zabývají. Třeba u té instant messaging existuje z Citizen Lab vlastně nějaký projekt, který se zabývá měřením cenzury na WeChatu, ale to je vlastně jako nějak už jiné téma mimo tady tuhle přednášku. Většina těch nástrojů, které si potom předvedeme, nebo se o nich spíš zmíním, testuje buď blokování domén, nebo IP adres, a nebo jednotlivých webových stránek. Jo, a ještě, protože existuje opět velké množství těch projektů, které se tady tímhle s tím zabývají, tak já jsem to omezil jenom čistě na ty, se kterými mám nějakou osobní zkušenost. Takže ještě vlastně ten nějaký důvod, proč bychom vlastně měli měřit cenzuru. Já jsem to rozdělil na nějaké dva pohledy. Jeden je nějaký politologický, protože vlastně cenzura, když ji vykonává vláda, tak je to nějaký nástroj, kterým může kontrolovat anebo ovlivňovat populaci. Potom další takový důvod je, že to, co se cenzuruje, se často mění s časem i v závislosti jako na těch politických událostech. Takže například v Číně, když jsou nějaké velké oslavy, třeba výročí komunistické strany, tak vlastně je to přímo měřitelné jenom tady tou cenzurou nebo tím množstvím té cenzury. A zároveň se tím dá třeba měřit nějaká jako změna agendy. A vlastně díky tady tomhle tomu může z toho politologického pohledu být jednodušší analyzovat ty data. Protože když jednou napíšete ten program, co vám měří tady tuhle tu cenzuru, tak jej můžete aplikovat vlastně na řadu dalších zemí. Když to, kdybyste chtěli udělat nějakou podobnou analýzu, tak musíte vlastně pro každou zemi sehnat nějakého politologa. A tady tenhle ten přístup jako vám může ulehčit vlastně tu práci, protože už získáte nějaký jako lepší pohled bez toho, aniž byste vlastně moc toho té zemi věděli. Potom ten další důvod může být vlastně čistě technický, kdy můžete zjistit, že se najednou změní
technologie, která se k té cenzuře používá. Já tady mám v závorce uvedený příklad Iránu v roce 2009. Vlastně ten příběh je takový, že v Iránu dlouhou dobu byla cenzura prováděna pomocí výrobku firmy Smartfilter a vlastně tady tyhle ty výrobky byly do Iránu přivezeny, i když se vlastně jedná sankcemi o nějaké zakázané zařízení. A vlastně začala jako nějaká příprava různých nevládních organizací v Americe na nějaký soudní proces. A potom díky tomu, že vlastně se měřilo tady tohle použití toho smartfiltru, tak v roce 2009 vlastně Tor Project zjistil, že Irán kompletně nahradil tady tuhle měřící technologii nějakým vlastním custom řešením. Jo, a to je vlastně ten druhý bod, kdy vlastně lze to použít třeba proto, aby jsme nějakým způsobem kontrolovali, jestli nedochází v těch zemích třeba k porušování nějakých sankcí, když se do nich dováží nějaké dual use technologie. Vlastně tady v té prezentaci jsem dal i potom odkaz na nějakým způsobem podobnou studii, která se tady tímhle s tím zabývá na větším měřítku a která byla publikovaná letos v lednu. Teďkom ještě vlastně měření cenzury dřív a dnes. Je to samozřejmě nějaký můj pohled, ale dřív vlastně většina těch informací, proč nebo co se cenzuruje, pocházela z nějakých výzkumníků z univerzit, kdy vlastně napsali nějaký research paper a potom vlastně co ho publikovali, už se tomu nebo už se vlastně té cenzuře nějak dál nevěnovali. Pravděpodobně asi už na to neměli třeba grant nebo podobně. Takže ty měření vlastně dřív byly jenom na nějakém krátkém časovém úseku, vlastně do té doby, než vydali nějaký ten research paper. A stejně tak jednak díky té formě, jakým se ty data prezentovaly, tak byly vlastně v hodně agregované podobě. To dřív bylo i taky daleko běžnější, že vlastně uživatelé nebo nějací dobrovolníci, kteří se na tady tomhle tom výzkumu podíleli v těch zemích, kde se vlastně ta cenzura jako měřila, tak i díky tomu byli daleko víc chráněni. A dnes je daleko větší ten tlak na to, aby jsme měli nějaké real-time měření a vlastně celoroční. Taky se loguje daleko víc dat a existuje obecně snaha k tomu, aby se nemuselo vlastně k tomu používat takové množství jako dobrovolníků. Takže například Uniprobe má vlastní mobilní aplikaci, díky které, když vlastně jeden člověk si zapne tady tuhle aplikaci, nevím, a přejíždí různě po tom státu, tak je schopný nazbírat daleko víc dat, než dřív, kdyby musel zapojit vlastně k nějakému modemu zařízení a dlouho dělat jako nějaké další měření. Jo, a teďkom bych jenom krátce zmínil nějaké způsoby cenzury, které se nejčastěji používají. Takže jedním z těch způsobů je nějaká manipulace s DNS. To vlastně známe i tady v České republice díky tomu loterijnímu zákonu. A ve světě to funguje nějak podobně. Například v Iránu, když se rekurzivního resolveru zeptáte na nějakou blokovanou stránku nebo doménu, tak vám vrátí tady tuhle tu IP adresu. Díky tomu vlastně to je i celkem lehce měřit, jako jaké stránky jsou v Iránu blokované. Čínský firewall se chová trošku jinak. Ten
je tam zase odkaz na nějaký článek, kde když pošlete DNS paket například na nějaký čínský DNS resolver, tak vám vrátí DNS odpověď vlastně, která obsahuje náhodnou adresu. A dokonce to funguje i tak, že vlastně vy můžete poslat ten dotaz na server, který vlastně se podle IP adresy nachází v Číně, ale nemusí být vůbec spuštěný, a ten čínský firewall vám vytvoří automaticky tu odpověď a vrátí vám ji. Vlastně tady tomu k té změně těch náhodných adres, nebo dřív vlastně ten čínský firewall vracel podobně jak třeba v Iránu nějakou adresu, ale postupně se to změnilo na nějaké náhodné, které existují, a proto začalo být daleko těžší třeba podobným způsobem, jak se dá měřit ta cenzura v Iránu, tak bylo těžší ji měřit stejně v Číně. Potom, když většinou nestačí DNS manipulace, tak se přistupuje k blokování IP adres nebo k blokování nějakých konkrétních URL, což díky HTTPS už je méně časté. Potom je vlastně hlavně v Číně použití TCP reset paketu. To vlastně funguje tak, že vy navážete spojení na nějaký blokovaný třeba server a ten velký čínský firewall vám pošle TCP reset paket, který ukončí TCP spojení. Potom celkem nová a těžko měřitelná, nebo myslím, že jako žádný projekt tady tuhle tu cenzuru nějak systematicky neměří, je omezování rychlosti přenosu dat. Takže když třeba v Iránu zaznamenali nějaký podezřelý provoz, tak to nebylo tak, že by ho jako utli, ale nevím, dám příklad u VPNky, ale snížili přenosovou rychlost na nějaký jako strašně, na nějakou strašně malou hodnotu. No a samozřejmě ve většině zemích se používá jako nějaká kombinace tady těchhle z těch metod. Teď bych se rád dostal k jednotlivým projektům. Já tady mám RIPE Atlas, ten provozuje organizace RIPE NCC. Vlastně ještě na úvod, RIPE Atlas není projekt, který by se zabýval měřením cenzury. Ten jeho účel je poskytnout nějakou platformu k obecnému měření sítí. Vlastně kvůli tady tomhle tomu různě po světě rozdal na nějakých 11 000 sond. A vlastně ten způsob, jakým můžete měřit tu cenzuru pomocí toho RIPE Atlasu, je, že dobrovolníci, kteří provozují tady tyhle ty sondy, dostávají nějaké virtuální body a za tyto body můžete provádět měření například ping nebo nějaké DNS dotazy a podobně. Není možné provádět HTTP dotazy a to je vlastně to má vlastně i svůj nějaký účel, protože ti autoři toho RIPE Atlasu záměrně nechtěli, aby se k tady tomuhle z tomu měření používali nějaké HTTP dotazy právě kvůli tomu, že lidi, kteří, nebo ti dobrovolníci, kteří mají doma tu sondu, tak nějakým způsobem nemůžou automaticky souhlasit s tím, že vy byste se snažili třeba přistupovat na nějaké blokované stránky, třeba hazardní nebo dejme tomu teroristické a podobně. Takže vlastně kvůli tomu, aby neohrozili ty uživatele, tak tam tu funkčnost ani nedali. A ještě taková poznámka, že vlastně dřív jste dostali nějakou fyzickou sondu, ale počínaje tímto rokem RIPE Atlas uvedl do provozu nějaké softwarové sondy, takže už je to vlastně aplikace, která se dá nainstalovat na serveru nebo i na routeru. Potom další projekt je
Unipro, nebo Uni, což je zkrátka Open Observatory Network Interference. Ten Uni byl spuštěný v roce 2012 jako součást TOR projektu. Vlastně TOR projekt je velká anonymizační síť, která se taky používá třeba k obcházení cenzury. A vlastně ten cíl je v tom, aby se poskytovaly otevřené nástroje a aby byl možný přístup vlastně k těm měřeným datům, tak aby člověk mohl sám ověřit a udělat nějakou analýzu, aby to nebylo jenom čistě o tom, že by se spoléhal na nějaký research paper a podobně. Takže vlastně díky tomu je ten projekt Uni obsahuje nějaké tři komponenty. Jednak tu sondu, která bude na desktopu nebo na mobilní aplikaci, Explorer, kterým vlastně můžete prohlížet ty data, a potom jsou ještě nějaké další podrobnější reporty, které dělají vlastně autoři toho projektu Uni. Vlastně funguje tam několik druhů měření, můžete měřit buď blokování IP, DNS nebo těch HTTP požadavků, potom jsou tam i speciální testy na test na blokování různých instant messaging aplikací, blokování právě toho TORu nebo podobných aplikací a taky detekce nějakých proxy serverů nebo nějakých krabiček, které třeba nemusí přímo modifikovat ten traffic, ale ten Uniprobe se díky různým trikům, třeba vlastně nějaké latence, se snaží zjistit, jestli jsou tam tady tyhle ty přístroje přítomné. Původně vlastně k tomu měření se používal TOR, kdy byste se dívali třeba na tu blokovanou stránku jako přes TOR a potom přes to normální spojení, ale teď se k tomu používá komunikace vlastně, která je zašifrovaná mezi těmi Uniservery. Takže když se podíváte tady na ten obrázek, tak místo toho TORu si nahraďte ten Uniserver. Potom dalším projektem je Sensor Planet. Ten provozuje University of Michigan a ten má trochu jiný přístup. Ten se snaží vlastně o nějaké globální měření cenzury a snaží se o to bez nějakého zapojení dobrovolníků. Takže měření jsou založená na tom, že se snaží skenovat velké množství otevřených resolverů vlastně z celého světa. Posílá dotazy na nějaké předefinované seznamy domén a potom vyhodnocuje, které resolvery v jakých zemích vlastně blokují které stránky. Posledním projektem je vlastně projekt netblocks.org. Ten používá nějakou kombinaci, má jednak vlastní hardwareové sondy a taky vlastně přistupuje i k těm datům jako z těch ostatních projektů. Umožňuje přístup jenom k nějakým agregovaným datům a je ještě mezi tou komunitou těch lidí, kteří se tím zabývají, taková menší kontroverze, protože když navštívíte vlastně stránky netblocks.org, tak automaticky, aniž byste dali nějaké povolení, se stáváte vlastně účastníkem tady toho projektu a začínáte měřit dostupnost některých stránek. Potom poslední nějaká nebo nějaká možnost měření, kterou bych tady rád zmínil, jsou vlastně dvě. Jednak je to Google, který díky své obrovské infrastruktuře detekuje výpadky svých služeb a díky tomu se dá podívat na celém světě, kde třeba došlo k vypnutí internetu v řádu vlastně hodin. A tady tahle stránka na Google
používá vlastně jako ty zdroje, aby vlastně zjistili, proč třeba došlo jako k tomu výpadku těch jejich služeb, třeba ty předešlé projekty, jako jsou Uniprobe, nebo dokonce někdy RIPE Atlas sondy. Potom hodně používané jsou takzvané Tor Metrics, protože Tor, i když je to anonymizační síť, tak se nějakým způsobem snaží anonymně nebo s přihlédnutím k bezpečnosti uživatelů měřit vlastně jak, nebo jaké množství lidí přistupuje do jeho sítě, případně odkud a jakým způsobem. Díky tomu vlastně, že existuje několik způsobů, jak se dá do té Tor sítě zapojit, tak se jednak měří přímo vlastně přístupy přes tím přímým spojením, anebo existuje další strategie, kdy se vlastně do té Tor sítě přistupuje pomocí bridgeů. Což je nějaký server, ke kterému se ti uživatelé toho Toru připojí, ale kde musí mít nějakou další informaci. Musí třeba napsat na nějakou e-mailovou adresu, která jim vrátí adresu toho Tor bridge. A vlastně ta informace není veřejně přístupná a musí udělat nějakou další akci. Vlastně ten důvod, proč to dělají, je, aby nemohli ty státy jednoduše zablokovat úplně všechny uživatele a nemohli úplně lehce zjistit seznam všech těch serverů, kam by se mohli připojit. A vlastně na základě toho, když v nějaké zemi klesne vlastně počet těch lidí, kteří se jako přímo připojí, a naopak stoupne třeba počet těch lidí, kteří se připojí pomocí těch bridgeů, tak je možné zase nějakým způsobem nebo zjistit, jakože dochází k nějaké cenzurské události v té dané zemi. Vlastně ještě u toho přímého připojení, to je tady ten graf s těma modrýma a červenýma tečkama, tam se detekuje nějaké jako významné změny a slouží to vlastně k nějakému upozornění, že by mohla docházet nějaká taková cenzurská událost. Tak asi poslední část je, když by vás tady tohle téma zajímalo, jakým způsobem se do toho měření můžete zapojit. Takže jedním z těch možností je provozování té RIPE Atlas sondy. Jsem řekl, můžete zkusit kontaktovat přímo RIPE Atlas, oni vám na základě toho, když jim řeknete, v jakém místě byste měli tu sondu připojenou, tak vám můžou poslat i fyzické zařízení. Zároveň je možné nainstalovat si vlastně tu softwarovou sondu a zapojit se do té sítě. Potom je možnost nainstalovat Uniprobe, ať už na desktopu, serveru, nebo případně na mobilním telefonu. Potom trochu nechtěná možnost zapojení je, že si navštívíte tady tu stránku netblocks.org a vlastně stanete se taky součástí toho měření. A případně, když jste z nějaké země, můžete zkontrolovat, jste z nějaké země, kde by mohla probíhat nějaká cenzura, třeba podobně jak v České republice, tak kde se blokují hazardní hry, tak podobně třeba na Slovensku, tak můžete tady tyhle ty blokované stránky doplnit do seznamu Citizen Lab. A většina těch projektů, které jsem tady jmenoval, nějakým způsobem používají tady tyhle ty seznamy a snaží se nějak průběžně měřit, jestli ty stránky jsou pořád blokované, případně jestli se to nějakým způsobem změnilo. Takže to by bylo z mojí strany asi všechno.
A teď bych se chtěl zeptat, jestli máte nějaké dotazy. Tak, zajímá vás něco ohledně měření internetové cenzury? By zajímalo, jestli ty uživatelé, kteří třeba jsou v těch státech, kde se hodně cenzuruje, sice nebojí zapojovat právě, že na ně někdo zaklekne, když se to zapojí. Bylo jako hodně přistupovat na nějaký ty blokované adresy. Jo, to je dobrá poznámka. Vlastně v případě toho Uniprobe projektu, předtím, než vlastně člověk začne to měření, třeba i na tom mobilním telefonu nebo i na command line aplikaci na serveru, tak musí vyplnit test, kde se ho ptají vlastně, jestli opravdu rozumí tomu, že když se zapojí do toho měření, tak by to pro něj mohlo mít tady tyhle ty jako nějaké konsekvence. Takže ten Uniprobe to dělá, Ripe Atlas a NetBlocks nějak. Ripe Atlas ne, protože vlastně ten ani s tím nepočítá, že by to vlastně lidi tak používali, když vlastně je to často v těch studiích citované. A NetBlocks, ten má vlastní dobrovolníky, která kromě těch, co navštíví ty stránky, kterým dává nějaký vlastní hardware, kde se provádí to měření. Ještě někdo nějaký dotaz? Dobře, tak děkujeme za poslední přednášku. Díky.